Hezký den. Co hledáte? Tady polikliniku. Já jsem tady něco zapomněl. Ale znamení o tom, že budete zastavovat tady na kraji. Prosím. Chcete si dát znamení o tom, že tady budete zastavovat? Mám blikačky teďko, omlouvám se. Proti tomu už nemohli ty policajti nic argumentovat. Hele, ale to mě zajímalo, jak dlouho za mnou jeli, to. A to ještě viděli normálně ten foťák. Naštěstí ne v mý ruce, ale přidělaný tady pod drcátkem. No to by byl kalmár, kdyby ještě viděli tohleto, jak držím, jo, takhle. Na zdraví Jarka Broky, počkej, já to řeknu přímo. Počkej, já to řeknu takhle přímo, na zdraví Jarka Broky. Krásný příjemný den a denní vlog. Víte, kam jsem se vypravila? Vypravila jsem se na ortopedii. A to je přesně tady. Poliklinika Klocknerová na Praze 4. Co jsem jdu dělat? No, jdu sem s tou mojí platfusáckou nohou. Tak jsem zvědavá, co mi řeknou. Koukejte. Jede se na tlačbu. Hele, fakticky dobrý. Tak, nohy mám v pořádku, naštěstí. Nemám je oteklý, byla jsem zrevidovaná, obkreslili si mě, udělali vložky a už v nich pěkně tancuju. Jo, a taky mě bylo doporučeno, že mám nadváhu. No jo, jenomže to si budu muset teď dát na to něco dobrýho kýlu. Protože se musím odměnit. Už se vám tohleto někdy stalo, že máte chuť na KFCčko a zajedete k Mekáči? Paní už se začala ptát na objednávku a já jsem jí říkala, jo, nezlobte se, promiňte, já budu muset tady odsaď vycouvat, ale já mám chuť na KFCčko. A ona, no to se stane. A teď už jsem se nespět. Je pak, Jarka Broky, ačkoliv o sobě říká, že má stále fištrona, tak to taky občas vence. No, teď už jsem tady ve Štěvrohalech, v Europarku. A tady si dám kýblařinu. A mám to, hele. Kýblařinu. Ale co jsem si koupila, tak to vám ukážu, až dorazíme domů. Jo? Až to ochutnáme. Ale hlavně... Nezapomněli. Takže dneska nebude malér. Dneska ne. Tak, konečně doma. Musela jsem se trošku odstrojit. To znamená, sundala jsem si prďu, jo, protože moje kozišťata chtěly volnost, rovnost, bratrství. Půjdu za ně bojovat. To jsou moje a pravý. Tak jim dopřeju tu volnost, tu vzdušnost. Protože není nic lepšího, než si doma takhle schodit prdiu a chodit prostě jen tak na ostro. Což samozřejmě traláci dělají úplně obráceně, protože ty si to musí vycpávat ponožkama. Dneska je poslední den mého marodění. To znamená, že už si teď dám pivo. A pivíčko mám tady od kamaráda Emila z Dolej Marikovej, když byl tady na svatbě. Jo. Tak mě přivez pár kartonů tady týhletý 73 zlatobažantíka, který mám ráda. A tak si ho teď dám. Piju to ze skleničky, čovače. Já jsem se naučila teď pít pivo z plechovky ze skleničky a jenom z toho důvodu, že chci koukat, jak krásně prosvítá, krásně perlím. A jak výborně chutná. Je to první pivo, který si dávám teď po nemoci. A to je boží mok. To je boží mok. Jo, a ty plechovky vyhazovat nebudu, protože až pojedu na Slovensko, tak jsem velice zvědavá, jak se to vrací na Slovensku do těch automatů, protože to jsem ještě v životě neviděla. No, tady prej to mají zavíc taky, ale zatím ještě nic takového není. Ale na Slovensku už se tyhle ty plechovky a petflašky se vrací, ale prej údajně, a to vůbec nevím, jak to je, že to musí mít nějaký tyhle ten, to zetko, to zálohování, jo, protože ty naše plechovky,
kdyby se tam dali do toho automatu, tak vůbec to nepůjde. No tak to je zajímavý. Mě by zajímalo, jestli jste to už někdy zkoušeli dát do toho slovenského automatu českou plechovku. Napište mi to. A teď se ještě vrátíme k tomu mýmu problému s ortopedií. Tady mám nový vožky. Tohle to jsou speciální vložky, které jsou dělané na míru na moji haxnu. Jo? Vy určitě, kteří mě sledujete pravidelně, tak víte, že jsem měla problém, že jsem se stěžovala na brnění v noze nebo v nohou a že mám prostě jako místo chodidla kus prkna. No takže byla jsem s tím dneska na ortopedii, tam, co jste viděli v úvodu. Pan doktor si to prohlídnul, nohu mě promakal. Já jsem si sebou vzala ještě krevní výsledky z krve, jsem mu to ukazovala, aby jako měl jistotu, že nemám nějaký problémy s trombózou. On říkal, vy nemáte, vy ty nohy máte úplně nádherný, vy nemáte vůbec oteklý nohy. Protože kdybyste měla problémy s cévama, tak tu nohu budete mít jak konve, jo? Budete mít do červena, zaprvé zbarvenou, a budete jí mít jak konev, budete jí mít oteklou. A to by pak byl malý abscess, to by se pak muselo chodit na pročištění cév. To znamená, že začneme léčbu tím, že vám uděláme speciálně na míru udělané vložky. To znamená, že stoupal jsem si na takový zrcadlo prosvětlený, on se díval ze spoda, přesně odhad, kde je ten špatný nášlap, že mám špatný nášlap na patách, jo. A pak jsem šla vedle do té laboratoře nebo do té výrobny, že jo, toho. Stoupla jsem si do takové mardubařiny, jo, takový modrý, ono se to tam obtisklo, přesně se to obtisklo na papír, přesně jak ta noha prostě došlapuje a udělali mě tyhle ty speciální vložky na moji nohu, jo, přesně s tím srdíčkem, který je tady položený úplně jinak, než jsem měla na těch univerzálních vložkách. Jo? A důležitý je tady tenhle ten nášlap na patu, protože oni ho takhle vytvarovali, že ta pata do toho prostě zajede. Ona se nerozplácne a prostě vyloženě do toho zajede a tím pádem se mi zvýší ta klenba té nohy. Aspoň takhle mě to nějakým způsobem vysvětlovali. Za vložky, dvoje vložky jsem zaplatila 1400 korun. Hele, je to takhle. Já bych zaplatila málo, protože stály by mě nějakých 300 korun, protože 80% hradí pojišťovna a platí vám to rok. Jo. To znamená, že bych vlastně jenom na ty první vložky zaplatila jenom 20% z té ceny. Jenomže já jsem si chtěla nechat vyrobit dvoje, protože mám více bod, že jo, nechci to pořád přehazovat a tohleto, aby se mi to zase tak rychle nevošlapalo, protože ty vložky se mají měnit jednou za rok. Jo. To znamená, že mám dvoje a stalo mě to nějaké 1380 korun. Jo? Tak, já jsem stejně počítal, jako já jsem dokonce byla překvapená, že to je takhle cení. To mě zase sestřička vysvětlovala, že prostě to hradí pojišťovna. Jsem všeobecná zdravotní, že jo. Ať si zacálujou za vložičky. No a jen co mě to dali do bod, tak jsem fakticky cítila, že to je úplně jinačí, jo, a že mě ta noha začíná tlačit přesně tam, kde mě vlastně netlačila, což je správný, protože tím pádem se ta noha začne tvarovat a věřím tomu, že se tohle to zlepší. Pokud by se to nezlepšilo, tak potom by se hold museli dělat další a další odbornější věci, ale chrán bámuch, já to nechci, musím to zaklepat ještě, aby šla nějakou operaci, to vůbec jako připadá v úvahu. Tak, jo, pochopitelně, že jo, jako zkonzultovali jsme to s panem doktorem, co mi říkala obvoděčka, že mám nadváhu a že bych teda měla zhubnout, no a on jako se k tomu nějakým způsobem jako vyjadřoval tak, že by to bylo dobrý, jenomže můžu já hubnout při mých starostech? No, vůbec ne, to znamená, že jsem si tady dala na dnešní dobře nejezede, tady tohle to výborný kalecečko, tady tohle ten malej kvíček, tohle ten malej kvíček. Tentokrát nebyl ani žádný problém, protože jsem si objednala dvě omáčky, tady tyhle ty, jo, speciální omáčky, barbecue, ty mám ráda, a 15 křidílek, jo, samozřejmě, že to bylo v menu, takže dvoje hranostajky, které jsou teď konec gužvatiny. A když je ti je tohle, před tyhle ty KFC křidílka, si teda miluji. Takže už musím být perfektně najezená pro můj boj. Víte, jaký boj? Je. Přitvrdíme, přátelé. Přitvrdíme v boji proti transgender radikálním aktivistům. Každý den o tom mluvím. Každý den o tom mluvím. Dokonce jsem už na protest nechal vyrobit trička, ty jsou v prodeji, tady je máte, kdo bude chtít podpořit.
Tak může, zakoupím to trička, protože ze zisku z toho budu financovat další věci. Osvětu, jak je nebezpečný radikální transgenderismus a hlavně nejen pro společnost, ale hlavně pro lidi, kteří se potýkají s problémem transsexualita, a pokud by těm vymatlancům traláckým prošly jejich návrhy, tak budou právě ty lidi, kteří trpějí transsexualitou, jako opravdu, budou nejvíc trpět. A to nedopustím. Nedopustím. Sama jsem tím prošla. Mám o čem hovořit. A dokonce plánuju sepsat knihu, ačkoliv jsem si říkala, že už se k tomu problému nikdy nechci vracet, tak přece jenom se píšu knihu, jak to vlastně u toho člověka probíhá, jak to je, jaký jsou vjemy, jaký jsou ty negace, jaký jsou ty klady a jaký je rozdíl mezi klasickým transexuálem a transgender vymaštěncem. Jo? A. Jeden. Vám už můžu říct hned. My jsme nikdy nechtěli jít proti společnosti. Vyřešili jsme si svůj medicínský problém, dělali jsme všechno přesně tak, jak se má, a byl klid. Jo? Je fakt, že já jsem v roce 2004 párkrát praštila do stolu, když si ze mě armáda České republiky udělala srandu, ale to bylo zase na úkor armády, nebylo to na úkor společnosti. Jenže to, co se děje teď, už je přes čáru. A já tohle to nedopustím. To si můžete myslet, hele, teď už teraláci poznali, že na mě neplatí žádný anonymní nadávky, které mě chodí, jak na Messenger, což blokuju samozřejmě, že jo, a nebo na e-mail, že to na mě neplatí, jo, a že jdu dál za svým cílem. Nedopustím, aby se tady dehonestoval pojem transsexuality. A ještě, aby si z toho někdo dělal navíc, na úkor lidí, kteří opravdu trpějí transsexualitou, a aby si z toho dělal milionový biznis. V rámci nějakých módních trendů. Nechám se slyšet už, ale jestli se tohleto začne cpát dětem ve školech, ve školách, nebo dokonce i ve školkách, tak a jestli tohleto budou cpát jednou naší malý Adélce, tak vezmu klacek a půjdu je pořádně vymašlovat. Jo. A mi úplně jedno, jestli z toho budu mít nějaký problémy. Spíš si myslím, že k tomu nedojde, že zachovám chladnou hlavu. Věřím tomu, že tohle by bylo zbožný přání, abych měl nějaký právní problém. Nějaký trestní právní problém. Nicméně kotrmel už se nechala slyšet, že mě začne řešit až teprve ve chvíli, když jí napadnu. Jak si fandí ten člověk, co? Je to šmejt. Teď mě trošku mrzí to, že tenhle ten člověk je prezentovaný na televizi XTV. Věřím tomu, že teda pan Luboš Ksaver Veselý je nezávislý novinář a že dál tohleto podporovat nebude, že šlo jenom o ten životní příběh, smyšlený životní příběh Kotrmel, jo, kterou si tam prostě zpovídal. Možná, že to i přispěje k tomu, aby společnost ještě byla víc proti tomu, jo, a nepodporovala to. Protože tady není možný, aby si tady někdo vymýšlel takovýhle bludy. Navíc, ten člověk lže jak tiskárna rudýho práva. Kotrmel. Jo? Protože navenek se jeví jako mírumilovný člověk, ale přitom ve vnitřní duši je to pořádný šmejt. Tak. Já jsem velice zvědavá, co tam zítra bude mektat. Jo, to není živý přenos, to je prostě ze záznamu. Ale jsem velice zvědavá, co tam bude mektat. A jestli teda jako se bude pokračovat na XTV jako v propagaci nějakých radikálů, protože tam asi patrně vůbec nic nezazní, to jsem nepřiznala panu Lubošovi, že je v nějaký radikální aktivistický organizaci Transparent. Jo. Ale jestli to tak je a jestli to tak, to mě teda hodně mrzí, po tolika letech, co se známe. Včera jsem to napsala na XTV, nedostal jsem na to žádnou odpověď. Dobře, já to akceptuju, není to moje televize, Jarko Broky, co do toho kecáš, ale mrzí mě to.
Z tohoto důvodu mě to mrzí, protože jsem si myslel, že na této televizi se fakticky prezentují pouze lidi, kteří mají co říct k věci, a ne kteří budou prezentovat smyšlený bludy. Jo? To je prostě život. No, já se to teď půjdu v klidu vychutnat. Půjdu si připravit věci do zítra do práce, protože to je moje práce. Protože to je to hlavní, zítřejší práce. A půjdu makat, protože už jsem zdravá jako ryba. A zaplať pánbu, že to dneska dobře dopadlo na té ortopedii. Mějte se fajn, přátelé. A nepodporujte transgender radikální aktivismus. Uškodíte hlavně lidem, kteří potřebují pomoc. Lidem, kteří se opravdu potýkají s problémem transsexuality. Nemluvím do větru, vím, o čem hovořím. Mějte se fajn a čau, Jarka Broky.